Tak já vás vítám u dalšího vlogu. Je pátek ráno a jedu akorát na autobus a jedu do práce. Ještě bych fakt spala, ale dneska budu v práci jenom do 2:30, protože pak jedu do Brna na celý víkend. Jedu do Brna za Emíkem, že to se mega těším a ukážeme si, jak vypadá můj víkend v Brně. Jo, a jenom takový disclaimer, vím, že to může vypadat, že jsou pořád to stejní lidi, ale jako ne, ale prostě když máš dobrý outfit, tak ho potřebuješ nosit několikrát, takže ho potřebuji ukázat i v Brně, jako jaká jsem slejka, chápete? Takže tak, mám normálně i batůžek a kabelu, klasicky, jako prostě zase miliarda věcí, ale tenhle víkend bude mega exciting, mega se na to těším. Emíka jsem naposledy viděla v létě, v srpnu jsem byla v Brně, taky na 3 dny, takže nás čeká spoustu zábavných věcí. Tak já už jsem v Praze a akorát jdu rychle do Rossmannu, nám s Emíkem koupit masky na obličeje, ať si dělám pořádný self-care večer a potřebuji zkoumat ještě korektor. Takže proto jdu. Tohle jsem se vypadla na vlasy, kterou už nemám tak dobrý měsíc, takže to bych dneska taky mohla koupit, dokud na to myslím. A pak do práce. Toto 5 kilo zase zmizelo z karty. Proč to chce všechno tak drahý, jakože já chápu, že si koupou pastu, která je jako dražší. Ale to nevadí, že mnohem ráz peníze půjdou. A hlavně ty věci mi teď jako vydrží, jo, takže chill. Pro oběd tu si pro Cezar se nás obědám. Třeba se dám nějakou mělku ve vlaku. My se mega těším na cestu. Tady akorát mám vlak. A je to vlastně metrem, ale říkala jsem si, že bych byla hezky. To využiju, příští týden čas takové hezky být nemá. Což je škoda. A mega se těším, když toho vlaku, víc asi sluší. A nějaký dotík a mega se těším, protože se jakože fakt rád jezdím vlakem. Kdyby to nebylo tak drahý, tak vlakem jezdím tak drahý, ale vlak autobus je trochu jiná cenová kategorie. Tak já běžím, jakože, ale to všude mega moc lidí. Což je fajn, že je takhle hezky. Já jsem úplně splavena. Já jsem úplně jako... Potom mi teče proudem. Myslíš mi toho? A koupím si kafe na nádraží. Nějaký studený. Což fakt potřeba. A v práci to je zase hell prostě, jakože toho je fakt extrémní moc, ta práce jako neubývá. Tak už se to uklidní trochu prý. Já jsem se pak teda cestou na vlak stavila pro ledový kapučíno do Kosty a ve vlaku jsem koukala na extrémní proměny, což je prostě moje obsese a vy to víte. A bylo fakt nádherně, jako já to miluju, prostě jezdit ve vlaku a ještě když je takhle krásně, no není nic lepšího. Bylo to prostě strašně super.
Tady teď přesně vidíte, jaký dopad mají na mě extrémní proměny. Já vždycky brečím. Oko nezůstane suchý, když koukám na extrémní proměny. A pak už jsem pomalu dorazila do Brna, kde na mě čekala Emča na nádraží a my jsme se procházkou vydali z nádraží na autobusovou zastávku, protože bylo fakt hezky, tak jsme si řekli, že se rovnou projdeme. Tak nám Emča udělala vaničkovou pomazánku, the queen herself, a jdeme si dát véču a pokousal mě málem pes. Oni mají jídlo, máte pejska měsíc. No a on úplně jako není ještě zvyklý na nový lidi, tak jsem to jakoby trochu odnesla. Ale nevadí. Seš celá. Jsem celá. Měla jsem džíny, takže aspoň něco, ale málem jsem byla bez nohy skoro. Takový malý jezevčík, no. Jsem z toho pořád fakt jako trochu, ale že úplně nevím, no, tak. Ale přežila jsem, tak snad už to tady spolu do konce víkendu zvládneme. Pejsek si bude muset zvyknout. A my jdeme jíst. Nepozná ani Face ID. Máme masky. A koukáme na výměnu manželek. A máme hrozny a bonbony. Tak my už máme sobotu a s Emíkem jsme vyrazili na Koniklecovou louku a koupili jsme si kafíčko na cestu. Snědě nám Emča udělala lívanečky. Banánový. Výborný. No takovýhle luxus bych si zvykla. A zatím je jako docela fajn, ale není takový vedro. Že původně jsem si chtěla brát jenom svetr a jsem ráda, že jsem to neudělala. Takže jdeme na výlet a odpoledne nás čekají další super fun věci. Tady už se teda pomalu, ale jistě blížíme k té Koniklecové louce a bylo to strašně krásný. Fakt strašně roztomilý. Ty fialový kytičky, I love them so much. Bylo to fakt super. Myslím si, že jako v píku sezóny by to mohlo být jako fakt krásný. A pak jsme po cestě potkali takhle dětičky s občerstvením, takže jasně jsme si něco koupili. Jako jsme nemohli odejít a nic si nekoupit. A pak už probíhal jenom photoshoot, protože we're just girls, you know. Tak my jsme už tady na té Koniklecové louce a po cestě jsme potkali dětičky, co měli stánek se sušenkama a s mafinkama a s limonádou a že šetří na dárek pro kamaráda. Takže jsme si koupili limču borůvkovou, pak jsme si koupili sušenku a muffin, ještě jsem jim nechala nějaký jako penízky navíc a byly strašně roztomilý. A to je strašně hezký, jak jako se ty děti jako snaží, že prostě tomu kamarádovi chtějí koupit kočičku, ale neví, jestli to maminka dovolí, tak to bylo takový jako, to bylo strašně hezký. A co nám jako ten muffin nám moc chutnal, ta sušenka taky, ta limča, tak to byla jako šťáva s perlivou vodou, ale dětičky se snaží. No a teď tady je struggle photoshoot, protože vítr nespolupracuje, sluníčko nespolupracuje, mně se rozlilo kafe prostě půlku, co jsem měla, no jako... Ale to půjde, už nám Emík fotky budou, pak vám to sem hodím, co jsme vyfotili a jdeme fotit dál, až teda něco vyberu. Až teda tady Miss Girl si odstraní dost věcí z telefonu, protože nemá úložiště. Vždycky to je jeden z té party a tentokrát to výjimečně nejsem já, takže... Ale jsem to já. My jdeme na to, začíná svítit sluníčko, to je potenciál. Aha, jdeme fotit. Takže já foťák. A jdeme fotit.
Už ne, prosím. My jsme si pak už měli zpátky k Emči, kde jsme si dali oběd a po obědě jsme šli běhat. Uběhli jsme 7 kiláků. Jako jsme se fakt pyšná a měl jsem pod 7 tempo, takže to bylo super a pak jsme jenom skulturnili a vyrazili jsme na výbornou pizzu. Jmenuje se to Doi Boy a je to fakt skvělý. Jakože jestli budete v Brně, tak tohle je to místo na pizzu v Brně. Je to strašně, jako je to pravá neapolská pizza, je to strašně dobrý. Já jsem tam byla už po druhý a úplně se mi jako zbíhají sliny v puse, teď jenom na tu pizzu koukám, no. Posuďte sami. Tak se ti dali líbí. Tedy mě fakt pobavilo, jakým způsobem jí Emča pizzu, protože jsem nikdy neviděla někoho jíst takhle pizzu. A prostě jsem to potřebovala natočit. Tak my máme po péči. Bylo to výborný. Ale to bylo mega bizár. Vedle nás probíhalo nějaký asi jako očividně druhý rande, ale jako kdybych zažila takovýhle rande, už v životě nepřijdu, v životě se na toho kluka ani nepodívám. A utíkám. No já, jako není ta holka nebyla moc lepší, jo, ale prostě to byl jedna perla za druhou, jako Borka řekla, že necvičí Bulhary, že jí z toho bolí zadek, on, že mu nerostou lítka, že největší progres má na vršku. Pak ty máš asi hlad, viď? No, bizar, jdeme do tramvaj. Yeah. Tak my už jsme zpátky u Emíka a koukáme na výměnu a ona šla teď akorát připravit snídaní na zítra, ať to ráno musíme dělat. Lidi, já se tady žiju královsky. Královsky, o mě je tak hezky postráno, opravdu na mý mamka dělala rajskou. Výborná byla, ta byla tak dobrá. I loved it so much, no prostě si to tu mega užívám, já to fakt miluju. One thing about MG pokoj. Budete spát v šuplíčku, ale šuplíček je boží. Tam se spí tak krásně. Já jsem se tak dobře vyspala, no už těším zase na dnešní noc, až budeme vlastně spát a to byl tak dobrý spánek. No, ale ta večer byla výborná. To rande to byl fakt bizár. Ještě si Boris dělal srandu z toho, že jsme se vlastně spolu fotili, že jsme si prostě dělali fotky, jakože why do you care, jako si 30letý Boris, který bydlí se svým tátou, jako proč si dělají srandu z toho, že si prostě holky dělají hezký fotky. No, byl mega bizár a zítra nás čeká yoga ráno, takže se mega těším a doufám, že už se zítra skamarádím s tím Emčiným pejskem, protože jako já jsem se fakt snažila a oni jsou jakože, oni ho mají teď nově a oni říkali jakože vždycky jako to trvá, než se na nový lidi zvykne, ale že nikdy ještě po někom takhle nevyjel a jakože já chápu, že jsem mu narušila tady jako jeho území, že jsem takový vetřelec vlastně, ale doufám, že se zítra skamarádíme a se budeme na procházku, tak to by snad mohlo pomoct. Já mu koupím rohlík, ty má prej rád, tak mu dám trochu rohlíku. A jinak dnešek byl strašně super. To bylo strašně krásný a já jsem se úplně užila tu dopolední procházku, ty dětičky s tou limonádou, no. Jsem z toho hotová pořád. A my jsme vlastně po tom výletíku jako přijeli a po obědě jsme, u obědu jsme koukali taky na výměnu, takže už za druhý den vidíme třetí výměnu. Proč ne? A pak jsme šli teda běhat. A to běhání, to jsem vůbec neřekla. To jsem to strašně užila. My jsme původně měli jít dopoledne na run club, ale museli bychom už v 8 něco, prostě 8:15 nejdýl jako vyrážet z baráku. Takže bychom museli o víkendu stávat jako na budíka třeba v 7. A to se nám úplně nechtělo. A hlavně oni, jakože ten run club běhá 6kovým tempem a to úplně to nezvládám. Takže jsme byli běhat jenom s Emíkem a to bylo strašně super. A tady je královna, která nám dělala snídaní a my jdeme pokračovat s výměnou, ale to běhání bylo fakt super, takže jsem to užila, doufám, že se taky Emča užila. A my jdeme dál koukat.
Lekce začíná v 10, to je tak za půl hodinky a mega se těším. Emče nám snídaně udělala fermentovaný ovesný vločky, bříško spokojený a jdeme ještě udělat rychlý photoshoot, protože jsme prostě jenom holky. Photoshoot, prostě. Ano, a je to tu mega hezký, jakože buďme upřímní, neřekla bych, že to je v Brně, takže velmi doporučujeme, jak se to jmenuje? Yoga Garden. Yoga Garden v Brně is the place. My už máme po józe. Šla bych spinkat, jako bylo to super, ale úplně mě to tak jako příjemně unavilo, že... Čileček. No jako divím se, že jsem neusnula na konci. Ještě kdybych měla tu deku, tak je to můj konec. Tak spím. A teď si jdeme do Miners pro nějakou mňamku, takže se mega těším. A tam doleva. Já už jsem pak tedy jela na nádraží a asi půl hodinky jsem čekala v tomhle RegioJet Lounge a bylo to mega příjemné, mám perlovou vodu, co víc si můžu přát, a perlová voda to je prostě, to je láska a ten vlak měl asi jenom 3 minuty zpoždění, takže to bylo fajn, že jsem pak stihla dobře autobus domů a ta cesta byla mega pohodová, koukala jsem na výměnu manželek, guilty. Sama tomu nevěřím, ale jsem v Berouně. Jak jsem to vůbec přežila? Ve vlaku to byla pohoda, jenom koukala jsem na výměnu, protože Emma mě prostě naučila na nový my guilty pleasure a teď výměna manželek, já jsem vždycky viděla tak jako, já jsem Emma dělala do té doby tak 3 díly, no tak za víkend jsem jich viděla 5, nevadí, ale tak to bylo v pohodě, akorát se to jako dost sekalo, ale I didn't mind. Koupila jsem si snacky na cestu, takže to bylo dobrý. A pak jsem stihla i v pohodě bus, takže teď akorát přicházím domů a už se těším do postele, do sprchy, na jídlo, na rodiče. Takže běžím rychle domů, ať už se najím a jsem v teple, protože je extrémní zima, ale že totální. Já si fakt jako umrznu, to je hrozný. Po 5,5 hodinách na cestě jsem doma. Nechápu. Já jsem teda půl hodiny čekala na hlaváku v Brně, jo? Protože jsme na tramvaj vyráželi ve 3. V 3:30 jsem byla na hlaváku a ve 4 mi to jelo. Ale i tak. Přešla jsem to. Jsem doma. Jdu se najíst. Já se tak těším. A já se posunu na všechny ty věci. Ten batok, tu kabelu a prostě budu free od těchto věcí. A budu s našima. Já už jsem připravená ke spinkání. Už mám vyčištěný zuby, skincare, všechno. A tady bych ten vlog asi ukončila. Brno bylo skvělý. Jakože já fakt mám mega ráda Brno. A ráda se tam vracím vlastně po 3. teď. A po 2. za Emíkem. Což je vlastně strašně super. A jsem ráda, že sociální sítě takhle spojujou. Ale zítra stávám v 6 do práce. Takže jedu spát, ať
mám aspoň 7 hodin a jsem ready na to sedět celý den za počítače. Já nechci. No, ale mějte se krásně a vidíme se u dalšího vlogu. Dobrou.